Seriál krajských kol soutěží Vodafone firma roku 2009 pokračoval v Praze. Ceny byly vyhlášeny ve slavnostních prostorách Slovanského domu. V Praze je registrováno takřka 120 000 firem. V soutěži Vodafone firma roku ale mohou být oceněni jen ti nejlepší. Třetí místo v soutěži Vodafone firma roku v hlavním městě Praha získává společnost Life Sport. Společnost Life Sport SRO se zabývá od roku 2006 tvorbou a provozem sportovně zaměřených webových stránek a aplikací. Svým portfoliem více než 40 webů, provozovaných v České republice a především v zahraničí, oslovuje každý měsíc více než 5 milionů uživatelů. Příkladem mohou být webové stránky livesport.cz, které se staly nejaktuálnějším centrem všech sportovních výsledků na českém internetu. Najdete zde live výsledky, ale i sázkové kurzy na všechny důležité světové soutěže. Společnost Life Sport je svojí originalitou, s kterou přichází do tohohle z toho oboru, velice zajímavou společností a proto se umístila na třetí pozici. Zabývá se internetovou motivací, jak přivést lidi ke sportu. Skvělé umístění společnosti Life Sport SRO v soutěži Vodafone firma roku 2009 dokázalo, že sázka na kvalitní webové služby v oblasti informačního servisu sportovních výsledků se vyplatila. Gratulujeme!